Ahoj, tohle je video pro mé kámoše ze serveru Slovak Craft pro Minecraft a tudíž je to pro Skype kámoše, což je Hino, to je můj bratranec, Čorkat s Bidou, nejlepší kámoši a Nejo, Adam. Další kámoši třeba Dildo, Hofici, Melden, ale to už bylo jenom ze serveru. Takže toto je loučící video ze serveru Slovak Craft, protože vlastně začínáme tím, že jednou jsme s Hinem hledali server. A tak jsme si řekli, jo, Dia zadara, zkusíme to. Možná to bude něco nového a bude to super. No, ono to jakože super bylo. Když se tam objevilo pár debilních lidí, třeba ještě když byl kretén Dildo a Ačko. Ano, možná víte, o kom mluvím, ale to nebude vědět, ale je to prostě Ačko a je to kretén. No, takže začnu asi tím, že jsme hledali jeden server s Hinem a našli jsme teda ten Dia zadara, dobře, bylo to super. A potom se to vlastně zvrtlo, že já jsem chtěl být mezi top killerama, že vlastně přibyl tam ten slot top kills a ten řádek, takže top kills a chtěl jsem tam být samozřejmě první, takže jsem pořád killoval v PvPčku, jako byl jsem neporazitelný, jo, to bylo úplně super. Měl jsem tam jabka pořád. No, byl jsem neporazitelný a stal jsem se top killerem a tam už to začalo být špatné a šlo to se mnou dolů. To znamená, že vlastně Ghost, jelikož admin a Miruges, majitel serveru, mě začali šikanovat a dávali mi jisté nevýhody do hry, jelikož jsem byl top killer. A proto opouštím Slovak Craft, protože já na to nemám nervy tam být a prostě, aby zbytečně dostal jail. Opouštím Slovak Craft kvůli tomu, že tam zaprvé psali, že kdo dokončí warp parkour, tak ten bude, ten dostane jakoby extra VIPčko, tak jsem šel na warp parkour a prostě se to celé proskákal. No a ještě předtím jsme byli v PvPčku a jakýsi kreten tam řekl, že mám nodus. Ten kreten Miruges tomu uvěřil a prostě, když jsem doskákal warp parkour, řekl, že mám nodus. To jako vážně? Ty vole, já a nudus, ty vole, možná tak X-ray jsem měl, když jsem byl menší a to mě taky nebavilo. No, budíš. Potom, to jsem ještě přetrpěl, jo, to jsem jako se vydýchal a přetrpěl jsem to. OK, hrál jsem dál, dostal ho Melden, dobře. Zdravím tě, Meldene, byl jsi super chlap, když jsi byl tak trošku hajzl. No, takže potom jsem vlastně v pohodě hrál, že jo, byl jsem pořád top killer, stavěli jsme různé kravinky. No a pak to zase přišlo, asi tak o 3 týdny nebo 4 týdny, nebo nevím, jestli to bylo i o měsíc, možná i o měsíc, tak potom tam přišlo, že Ghost psal, kdo přeskáče poslední warp parkour, dostane 100 000 a enchant all na, myslím, kalhotách, teďka tam bylo. Takže dobře, jo, super, opět jsem mohl vyhrát něco. Takže jsem skakal warp parkour a co mě ten kreten Ghost udělá? Ty vole, on mě dá jail. Takže já jak kokot jsou v jaili, že prý já a Flyhack, no ty vole, kdo to viděl. Bože, no fakt, kdybyste to viděli prostě. Jestli to uvidí někdo cizí, který není můj kámoš ze Slovak Craftu, tak určitě na ten server nechoďte, je to úplně totálně nejhorší server. Prostě ty vole, malý 8letý kid tam řekne, že máte nodus a oni už vás banují. Fakt, nechoďte tam, jsou to čuráci. Takže tímto bych chtěl ještě jednou pozdravit pár lidí, je to Hino, Čorkat s Bidou a Nejo, hlavně zdravím Čorkat s Bidou, s vámi byla vážně sranda. No jako budu s váma hrát, nějaký server určitě dáme, ale jako s tím Slovak Craftem fakt končím, klidně si tam hrajte, ale jako já s tím fakt končím, protože já na to nemám nervy. No dále zdravím Hina, s tím jsem sice pohádal, ale tak doufám, že se to zase spraví a Nejo, s tím se začal hrát asi od včerejška, nebo předvčerejška, ale
taky doufám, že si jeden zahrajeme. Na serveru byli skvělí lidi, třeba Dilo, ten mě vždycky podržel a byl na mojí straně. Hofici, s ním jsem si dával dokonce fajn a porazil jsem ho. A Melner, s tím jsem se taky potom skámošil. Jo, ještě teď jsem si vzpomněl, takže můj kamarád Diktátor, hej, Diktátor dík, byl si strašně hodnej. A bylo to s tebou úplně super tam hrát. Byla sranda a prostě, já už tady nechci moc kecat, má to 5 minut, skoro 30, takže zdravím všechny, loučí se s vámi ze Slovakcraftu, nemám na to už nervy, abych tam jak kokot se nechal šikanovat. Prostě chtěl jsem jenom vyhrát a oni je to neuznali, prostě jsem byl top killer a záviděli mě to a potom na mě žalovali. Žalovníci hnusní. Jinak jsem nemocnej, takže jsem mluvil divně. No takže já se s vámi loučím, nehrajte Slovakcraft a čau.